Nacházíme se v areálu pivovaru Zubr, kde se všechno schyluje k oslavě narozenin. Dobrý den, pane řediteli, kolikáté narozenin to dneska slavíte jako pivovar? Dobrý den, my slavíme páté narozeniny. Je to pátý ročník oslavy narozenin, jinak pivovar má 147 let a zároveň je to takový zahájení sezóny. Takže to je taková vlastně několikanásobná oslava. Co tady dneska návštěvníky čeká? Hlavně tady čeká návštěvníky dobré pivo. V ceně vstupenky je pivo tady zadarmo. Máme tady černý speciál, 13, která byla uvařena speciálně k tomu zahájení sezóny a k těm narozeninám. A plus další piva z portfolia našeho pivovaru. A samozřejmě je připraven hudební program, který vyvrcholí kapelou Reflexy. Co mě z toho obzvlášť zaujalo, tak to je to pivo zadarmo, nebo teda v ceně vstupenky. To je docela velkorysé, nebojíte se, že vám to tady lidi vypijou? Tak my s tím máme zkušenosti, protože už to neděláme to poprvé. Nebojíme se, piva tu máme dostatek a věřím tomu, že si lidi to tady užijou a piva je připraveno hrozně moc, takže nemusíme se bát, že by nám došlo. A mimochodem, co to máte tady dobrýho? Tady mám teďka Zubr Premium, to je 12-stupňový ležák, takže můžu připít všem návštěvníkům a hostům a vyzvat je, aby přišli, protože je krásné počasí a věřím, že tady bude perfektní nálada a že si návštěvníci tady užijou pivo a program, takže na zdraví. Dobrá, tak na zdraví všem. Dáte mi cucnout, pane řediteli? Vynikající.